Přípravy na krajské volby postupně nabírají na obrátkách. Ve dvou termínech, a to 9. a 10. října, proběhlo v 10. patře Kopřivnické radnice první zasedání členů okrskových volebních komisí, pro které je aktuálně stanoven minimální počet 6 členů v jedné komisi. Kopřivnice, včetně místních částí, je rozdělena do 21 volebních okrsků a v nadcházejících volbách se předpokládá, že bude celkově pracovat okolo 160 členů. Na úvodních zasedáních volebních komisí složilo slib více než 100 členů a následně došlo na volbu předsedů a místopředsedů komisí. Místa lidí, kteří se na první schůzku nedostavili a ani se neomluvili, budou obsazena náhradníky navrženými volebními stranami. Další možnost má starosta, ten může delegovat na neobsazená místa další členy tak, aby volební komise byly alespoň 6členné. Krajské volby se uskuteční ve dnech 2. a 3. října. O 65 křesel v krajském zastupitelstvu se uchází 911 kandidátů z 11 politických stran, 6 politických hnutí a 3 koalic.